Čau, já jsem Luke Film Stalker a hulka samozřejmě znamená, že mám náladu na žádný anal. teda, že se podíváme na Harryho Potra dalšího. A tentokrát tu máme samozřejmě fantastická zvířata a brumbálová tajemství, která taky souvisí s análem, když na to přijde. Každopádně všechno začíná, když se brumbál potkává s Grindelwaldem, který teď vypadá jinak. Zásadní otázka je proč. A my samozřejmě víme, že jde o ty hovna kolem membr a teď nemyslím skutečný hovna, který vypustila na postel Johnnyho Deppa, ale ten soudní spor. Nicméně film nám nedal žádný vysvětlení, proč teď Grindelwald vypadá jinak než dřív. Předtím jsme ho viděli změnit podobu, že jo? Takže by to určitě mohl dělat ještě jednou. Ale velký téma tohle z toho filmu je nic kurva nevysvětlovat. A kdybych byl hodnej, tak možná dokonce řeknu, že hlavní umělecký záběr byl ukázat, jak je ve skutečnosti všechno nepochopitelný, debilní, mat to náhodě a celkově na píču. Ale já hodnej nejsem, takže to mají Brumbálovi tajemství fakt blbý. Každopádně Grindelwald s Brumbálem na nic nečekaj a ve stylu tweetů Rowlingový se vrhnou hnedka do akce. Ukaž mi to. Tak nastav prdel, brouku. A srač, to je ta pornoparodie, kterou jsem omylem stáhnul místo Rigofilmu. filmu. On stojí tak za hovnom, že se to jednomu plete. Oba si teda chvilku povídají o náhrdelníku, který v minulém dílu mlok přidal Brumbálovi poté, co houkrat Grindelwaldovi. A ten je samozřejmě krevní přísaha mezi dvěma bývalými milenci, která zajišťuje, že spolu nebudou bojovat. Brumbál navrhuje, že by ji mohli zničit, ale Grindelwald mu na to prdí. Pak se dozvídáme, že celá tahle scéna byla jenom brumbálová halus, nebo sen, nebo vzpomínka, nebo bůh ví, kurva co. Tenhle film se totiž odehrává několik let po druhém dílu, takže všechny postavy jsou už v životě dávno někde jinde, než jak jsme je opustili minule. Třeba Mlok je zas bez týny. Wow, ještě jsme celý minulý díl řešili nedorozumění mezi nimi, jenom kvůli tomu, aby následující díl mohli být zase kurva od sebe, co? Každopádně, náš oblíbený skamandr právě leze nějakou čínskou džunglí, aby našel jakéhosi rodícího poníka, který se jmenuje Chilin, asi po Johnu Čínovi. No a tenhle koník je fakt kurva mistr chilař, protože k sobě v klidu nechá přijít Mloka a pak i tady Angelinu Jolie z Lidlu, Grindelwaldovu tetu a Creed. Mlok se pokusí zachránit nějakou bariérou, všechno, ale Credence prorazí skrz a Skamander teda zdrhá i s koníkem. Ale spadne ze srázu do vody a tak je mu novorozeně ukradeno. Nesmrtí jedi by ho zřejmě měli zabít jako jednoho z velkých brumbalových pomocníků, ale asi nejsou až tak zlí nebo něco. Naštěstí pro celý kouzelnický svět Chilin porodil dva čilánky, takže Mlok může s jedním odletět na tomhle baloňákovi. Jako balóňový plameňák? Ok, příště se budu víc snažit, sorry. Pak konečně dostáváme logo a s tím se přesouváme za panem Alertem Grindefaltem. Jehož hlavní role v tomhle filmu je chtít po lidech, aby mu něco ukázali. Ukaž. Credence teda předá výchozímu nastavení výstražného úsměvu koníka a následně je mu zběžně a velice špatně. Ty oči vidí všechno no, co tenhle švýcarský armádní koník vlastně umí. Teda jedna z těchto vlastností. Ale my si rovnou schrneme všechny, jinak by spousta následujících událostí mohla být tak trochu zmatená. Což dělá tenhle posraný film, ale nemusí to tak být i v tomhle YouTube video, protože já jsem kurva na rozdíl od rollingový profesionál mám nějaký standardy ohledně mechanik, který se používají v příběhu. Takže koník vidí lidem do duše a když máš čistý srdce, má tě rád a bude se s tebou družit. Koník se ti pokloní, pokud seš fakt dobrý vůdce. Kromě toho taky vidí do budoucnosti a když je podřízneš, tak můžeš nějakým způsobem taky vidět do budoucnosti. E, šito s ním způsobem. Díky tomu se využívají k vybrání nejhlavnějšího hlavouna, což je funkce, kterou měl nějakou dobu Brumbal v původním příběhu Harryho Potra. A mysleli byste si, že je to ceremoniální funkce, která je relativně k hovnu, protože ten dědek většinu času na posraný základce, že jo? No, tak chyba lávky. Ve skutečnosti jde o hypervůdce kouzelnického světa, který by v klidu mohl vyvolat válku proti mudlům a celkově posrat hromadu věcí. Jak je kurva možný, že Brumbal nevyužil tuhle moc, aby vypátral Voldemortovi zbytky ještě někdy v době, když byl Harry Kojenec? pravděpodobně to byla součást jeho geniálních plánů. Jo no a hádám, že koník má ještě jednu, no ne přímo funkci, ale prostě... Když se narodí Čilin, povstane spravedlivý vůdce, který navždy změní svět. Což je teda pro tenhle ten film absolutně irrelevantní, ale hej, proč nedat pochcenému koni pár extra funkcí, že jo? Je to asi stejně užitečný jako tenhle švýcarák. Moc hezký, co všechno to umí, ale jako celek je to prostě na hovno. Teď myslím z hlediska příběhu, protože ty jednotlivé funkce spolu vlastně Nesouvisí. Navíc, proč ho kurva Albert ponurý trezor podříz tady venku? Hodlá sem chodit čumět do jeho krve vždycky, když bude chtít vidět budoucnost? Nebylo by praktičtější si na to vynahradit nějaký lavor? Každopádně v odrazu krve je Brumbal, za kterým právě přichází Mlok s Tezeusem. Oni teda teprve přicházejí do hostince u prasečí hlavy, kde je mile uvítá uh, Albusův brácha Everforce, který si usilovně leští uh, příslušenství. Brumbal jsem pozval Tezeuse, aby ho naverboval do svý proti Grindevaldí jednotky. A ukáže mu krevní pakt, aby Tezeus pochopil, proč spolu oni dva nemůžou bojovat a dokonce mu i ukáže, jak to funguje. Což je upřímně trochu divný, protože člověka hnedka napadne a co kdyby ten přetízek zavřeli do trezoru nebo něco. Prorazí ven a přijede zaškrtit kohokoliv, kdo chce zautočit, jak dlouho by mu to asi trvalo a by, by už mezi tím grindoval zabít, ale dohromady je to jedno. Prostě je tu krevní přísaha. Prumbál neví, jaký zlomit, je nezlomná a tak potřebuje lidi, co budou bojovat místo něj a Tezeus teda souhlasí, že mu pomůže. Ezra Miller si mezi tím myje ruce. Asi nad všemi nebohými občany Havaje, který právě pár měsíců terorizoval. Pak se ukáže Queenie, kterou Credence podezřívá z toho, že ho špehuje na Grindelwaldu v příkaz. Dohromady tahle scéna je tu hlavně kvůli tomu, abychom se oživili, že Credence je Brumbál, Queenie umí číst myšlenky a Grindelwald chce, aby tady mladý Brumbál zabil starého Brumbála. Hádám, že se hodí dát lidem tyhle informace znovu, vzhledem k tomu, že předchozí film nejspíš každý vytěsnil, jinak by vždycky, když uvidí hrobku, dostal záchvat paniky. Queenie ještě řekne, že neříká Grindy mu všechno a pak vypadne, a Credence se může soustředit na čtení vzkazů, který mu někdo záhadně nechává na zrcadle. O, proč jsme najednou u Jacoba? No, ať tak nebo tak, doufám, že tohle není svatební dort jeho a Kviny, protože jak je napsáno na Wiki, tenhle film se odehrává pár let po předchozím dílu, takže jejich svatební dortík by už asi smrděl víc než Queenie na zrádná prdel. Hej, zradila Jacoba Kovalského. Jedinou postavu, která dělá tyhle filmy, je aspoň trochu snesitelný. To mi dává povolení do nižší tak Cobra Kai. No mercy! Každopádně po chvilce halucinačního truchlení po Kvíny venku začnou obtěžovat jakousi ženu a a Jacob se jí vydá na pomoc. Jak se ukáže, tahle žena je profesorka Letty, která je mloková kámoška přes dopisy jenom teda a samozřejmě taky čarodějka. Její skutečná mise je přivést Kovalského zpátky do akce, protože někdo kurva musí urgentně zachránit tenhle ten film a teda taky celý svět čarodějů, mudlu a dál, ale přiznejme si, že na tom potom předchozím fiasku už asi nikomu nezáleží. Jacob teda souhlasí a oba se přesunou do vlaku, kde už čeká zbytek tohle z toho Dream Týmu. Jenom jedna otázka, proč kurva lezou z krbu v zelených plamenech, když e, nepoužili letax? Neměli by se tu náhodou prostě objevit, vzhledem k tomu, že pro přesun využili přenášedlo, je až tak těžký držet nějakou základní kontinuitu No pro Rowlingovou samozřejmě ano. Jo a jestli si náhodou říkáte, že se přinesli někam, kde vlezli do krbu, tak chyba lávky. Dobrýmu mu přenášetlu Takže tu máme Jusufa Letty Banty Kovalského mloka Téza, který musí zachránit normální i kouzelnický svět, takže zastaví Grindelwalda. Možná si říkáte, že jsem vám za celou tu dobu vůbec neřekl, co chce ten vykutálený hajzlík vlastně udělat. No nám to totiž nezdělil ani film. Jako na konci minulého dílu působí, že chce všechno Všechno pěkně dojebat, ale jak přesně, to nevíme. Ale za to jsme si stihli asi třikrát zrekapitulovat minulej film a taky probrat, co se stalo mezi filmama. Epický. No a možná si říkáte, že to tahle parta dementů bude mít fakt těžký, když se snaží zastavit plán, o kterém nic nevědí. A máte kurva pravdu! Navíc, jak my i oni, vědí, že Grindelwald vidí do budoucnosti, tak trochu, a může je špehovat. Ale žádný strachy vy malověrní! Brumbál jako vždy vymyslel geniální plán a tím není nic jiného, než. Nejlepší plán je žádný. nemý žádný plán! Wow! To zní absolutně skvěle! co by se asi mohlo posrat, když se pět lidí vydá zastavit Bůh aniž by vědělo, co kdo z nich dělá. Nicméně, to není všechno. Brumbal pro ně navíc má ještě pár dárků. Jacob dostane hulku, která nic nedělá, letí knihu, ty z kravatu se zlatou výšivkou a bunty samoničící zprávu. Pak už je čas, aby se tím rozdělil. Jusufka Kama pokračuje dál, aby se vetřel ke Grindelwaldovi, zatímco ostatní vystupují. No a e, hlasatel rozhodně vyvolává, že jsou v Bratislavě. Platislava. To nádraží vypadá jako hlavák. Cedule hlásají, že je to zastávka v Berlíně, takže si vyberte, kde jsou. Ne, dobře, je to Německo. A já bych jako nechtěl být úplně hnidopich, ale ve 42. by tu asi letý jenom rychle přestoupila do trošku jiného, výrazně méně pohodlného a víc přeplněnýho vlaku směr Dachau nebo osvětím. Všichni vyrážejí teda směr německý ministerstvo kouzel na jakýsi čajový obřad. Teda kromě Banty, která má nějaký záhadný úkol, který nějak souvisí s mlokovým kufrem, který se vezme sebou. Počkat, takže Brumbal vlastně celou dobu má nějaký plán, všichni mají nějaký úkoly, Mlok má doručit zprávu německému ministrovi kouzel Banty, Dobře, přestanu předstírat, že jsem to neviděl. Má namnožit kufry a to je vlastně všechno. Ostatní jsou prostě prvky, co mají způsobit chaos. No, jako na neplánování je asi docela těžko realizovatelná věc to skutečně nemít plán a přitom nechat lidi něco dělat, že jo. Ale abychom tak trošku popojili. Mloková zpráva je. Dělej, co je správné. Ne, co je snadné. Jenže tady ministr se na něj samozřejmě totálně vysere a ještě se vysměje tomu, že tu bumbal není. Počkat, proč to vlastně ten košťál není? Nebylo by fakt výhodný, kdyby tu zprávu předal sám? Tyhle scény to působí, že týpek by se i zamyslel nad tím, že by změnil svoje vlastní plány, kdyby mu to řekl sám Brmbal. Ale jeho zamítnutí tohle návrhu je nejspíš část toho většího neplánu, který právě probíhá. Pak teda ministr nějak ohlašuje, kdo kandiduje na vrchního hlavouna a když přečte tři ofiko kandidáty, začne mít něco o tom, že je potřeba vyslyšet i názory, které jdou proti většině, bla bla bla. Grindelwald je osvobozen od stíhání, protože prý neexistuje dost důkazů o jeho zločinech. OK, bro, takže v prvním filmu o magických potvorách jsme viděli Grindelwalda ohrozit celý New York s pomocí obskuriála Kredence. Na to v daný moment existovalo něco kolem milionu světků, z nichž většině byla samozřejmě vymazaná paměť, ale kurva, stejně je tu asi 100 kouzelníků a ještě mnohem větší množství fotek. Navíc ten kokot byl dopadený přímo při činu a v Americe na něj byl vydán zatykač, vlastně byl usvědčený u soudu a uvězněný a pak z tohle vězení utek, což je asi taky protizákonný, během převozu do Anglie, kde ho měli taky kurva shoudit. Tím jsme teda u druhého dílu, kde vyvolal obřího ohnivého draka, který ho poslal rozbombardovat Paříž. Na to je tu sice podstatně méně svědků a nikdo z nich u sebe asi neměl foťák, ale pořád je jich docela dost. Tyhle zločiny mířily evidentně primárně proti Francii a Americe, tak jak je kurva možný, že nějaký pochcený skopčák ho zprostí obvinění? Jak funguje právo v kouzelnickém světě? Kdyby německý ministr kouzel řekl, že Sirius Black je nevinný, byl by omilostněn v Anglii? A já jako chápu, že vlastně nikdo neřekl, že Grindelwald je omilostněný na celém světě. A na Wikipedii se píše, že tohle rozhodnutí učinila jakási kouzelnická rada, která chtěla dokázat, že Grindelwaldovi názory vlastně nejsou populární, ale. Kurva, ani to nedává smysl. Představte si, že by Usáma bin Laden, nebo Ted bandy nebo nějaký jiný terorista, nebo masový vrah oznámil, že chce kandidovat na prezidenta a světoví vůdci by se sešli a řekli si, lol, tomu přece nemůže vít, dáme mu milost, aby celý svět viděl, že to vlastně není populární kandidát. Tohle je doslova stejná logika, jakou používá tahle rada kouzelníků. Co to do prdele je? Jaký to má smysl? A proč jsme kurva neviděli minutový záběr z jednání té rady, aby to nepůsobilo jako, že německý minister Kouzel má kurva moc omilostnit kohokoliv na celém světě. Do prdele. Teda, abych byl fair, O chvíli později z filmu vidíme tady pana ministra, jak oznamuje, že nechají Grindelwalda kandidovat nějaký ženský a pár dalším typkům, ale jestli je teda tohle jednání rady, tak se pan Wikipedář fakt snažil zachránit, co se dalo s pomocí vlastního přepisování scénáře. No s Tézem si teda během proslovu všimnou, že tu jsou Grindelwaldovi přisluhovači a Tézeus se je vydá zatknout, ale je omráčen. Mlok ho samozřejmě chce zachránit, ale lety ho zastaví a všichni se zdekujou. U prasečí hlavy mezi tím probíhá bratrská večeře, při který si Brumbal Ja, ráč, tady to moc nefunguje, jsou to sami brumbálové. Albus chce zavzpomínat, ale Everforce chce prostě žrát a do toho přijdeme Gonagalová oznámit novinky o Grindyho osvobození a na zrcadle se objeví další vzkaz. A to znamená... Jdeš zachránit svět, co? To by chtělo někoho lepšího než mě. <laughs> Doufám, že tím nemyslí toho brilatýho vykuka, protože jenom málo kdo je horší zachránce než Harry Potter. Grindy mezi tím zvejšky čumí na kredence, který si hraje se svým ptákem a baví se s Lidlovou Angelinou Jolie o tom, jestli zvládne zabít Brumbála. Facha spoiler, nezvládne to, protože Brumbál žije v Harry Potter filmech, ale jinak strašně napínavý Rowlingová, ok? Ale zpátky do Německa, kde Mlok s Kovalským a lety hledají téza, o kterém nikdo z německých čarofí zlů nic neví. Pak ale kolem projde jeden z těch typů, co ty knokautovali a všichni za ním tak nějak běžej, zatímco Kovalsky brokuje. To je on. Ví, kde je ten I kdybyste náhodou nevěděli, brokování je konstatování očividných faktů, protože předpokládáte, že každý, kdo je schopný sledovat váš výtvor, musí mít IQ v podobných hodnotách jako velikost bod. Pro následování nikam nevede a tak zklamaně výjdou ven, kde je na ně mávné brumbálova rukavice. Počkat, proč tam vůbec byl ten chlap? Proč tam byla celá tahle scéna, když jim následně Brumbal kurva řekne, kde je Tézeus? No, to je jedno. Každopádně Tézeus je v Erstagu, kam se Mlok samozřejmě hodlá okamžitě vypravit a Brumbal mu dá na pomoc nějakou kartičku a kus papíru. No a Kovalský osletý pošle na jednu slavnostní večeři, kde mají zastavit atentát. Vida! Další důkaz, že Brumbal vlastně má celou dobu plán, ale kdo by to kurva počítal? Teď už je dohromady jistý, že kdyby Grindel Valt sledoval naše hrdiny trochu pozorně, tak kurva přesně ví, o co se snaží. Navíc film od toho prvního záběru ani jednou neukázal, že by je sledoval, ani že by se snažil překazit jejich plány. Takže to celý působí absolutně zbytečně, skvěle jako vždy Johan. Pak teda konečně vidíme banty, jak jde namnožit ty kufry a... Můj manžel zapomněl i, že jsem jeho žena. A jaj, sorry, tohle je fakt smutný. Pro banty by bylo nejlepší, kdyby jí na hlavu spadlo něco hodně těžkého, co by ukončilo její trápení. Kromě toho taky vidíme, že Jusuf Kama konečně dorazil za Grindelwaldem a ten samozřejmě předpokládá, že ho poslal Albus. Ale na druhou stranu tady Lidelina Jolie ví, že Grindy zabil jeho Ségru a všichni ho taky viděli s Mlokem, o kterým se ví, že pro Albu se dělá, takže dohromady těžko říct, jestli v tom Chilin hrál vůbec nějakou roli. Grindy se ho teda zeptá, jestli ho poslal Brumbal a Kama řekne, že jo. A tím je určitě všechno hotový, že jo? Nikdo není tak blbej, aby si do svý tajný organizace vzal člověka, u kterého existuje fakt velká šance na to, že je špech, že jo? Ne, samozřejmě, že ne. Jusuf totiž prostě tvrdí, že chce být dvojtej špech pro Grindelwalda. Jasný, to ale půjde i bez tvýho přičiněný, řekne Grindelwald a požadaně Imperio. Ano, tak by se to stalo ve filmu, u jehož psaní někdo třeba 10 minut přemýšlel. Ale tady se náš pan Černokněžník spolehne na kvínino čtení myšlenek. A kvíní už ho má asi plný zuby, takže mu řekne, že Kama mluví pravdu, i když se furt tak nějak trápí smrtí svý ségry. A Grindelwald mu teda vymaže vzpomínky na ségru a pak ho nechá aby se k němu přidal. Geniální tah, uvidíme, jak se mu vyplatí. Ale teď už k něčemu, co je aspoň vizuálně zajímavý. A tím je samozřejmě Credenceův boys uh, s a celkově akční scény v tomhle filmu jsou výrazně lepší než v těch předchozích, jenom je škoda, že to je jediný feedback, který ty hovada, co to točili, respektovali. Jo a mimochodem, před tímhle soubojem Albus odhalí, že Credence je ten týpek, co si píše se bráchou přes zrcadlo, což samozřejmě nevíme, jak zjistil, ale hej, je to prostě brumbal, takže to určitě nikomu nevadí. Protože chytrá postava samozřejmě může vydedukovat nevydedukovatelné věci, že jo? Každopádně všechno končí tím, že se ukáže, že, že celá tahle akce se dělá vlastně jenom v kredencově hlavě. A jenom pocit, nebo tu žádná scéna nikam nevede a kdyby se vystříhla, tak to člověk vlastně ani nepozná. Jako jo, Brumbal tu chvíli hučí do kredence, že ho Grindelwald krmí nenávistí, ale nestačilo by nám vlastně vidět, že si píše s Aberforthem jako taková stopa k tomu, že to asi není možná až takový hajzel, že pochybuje o Grindelwaldovi. Nestačilo by nám vidět tu scénu s na začátku, kdy evidentně podezřívá Grindelwalda z toho, že ho špehuje, abychom pochopili, že ten jejich vztah není úplně nejpevnější na světě. Jeho počkat, nestačilo. Já zapomněl, že tenhle film se nejčastěji spouští smrtelně nemocným dětem v nemocnicích, aby ukončili jejich trápení. Zpátky ve filmu Mlok vchází na to místo, kde by měl být jeho bratr. Dřív to Prej bylo vězení, ale teď už tak technicky vzato nefunguje až na to, že funguje a evidentně do něj může zavírat lidi Grindelwald. Červy pojídající dveřník zkontroluje mlokovy papíry a pak mu se bere zvířatá hulku. Když už Brumbal věděl, jaký mlok tady potřebuje papíry a znal tohle místo, tak mu možná mohl dát extra hůlku, ne? No, hádám, že tohle je prostě nelegální tah, který se v čarodějním světě nedělá. No, která vyrazí do temnoty a Grindelwald zase do Německa, čili taky do temnoty. Tam konečně vidíme, že ty vize budoucnosti se mu prostě objevují na různých místech, takže hádám, že podříznutí čilina vás prostě nechá vidět v náhodných momentech budoucnost. Nebo možná je to čichání výpadů z jeho krve. Kdo kurva ví? A proč by na tom někomu mělo záležet? Upřímně, proč se tyhle schopnosti Brumbal vůbec bojí. Nevypadá to, že by k těm odrazům bylo i audio, takže dohodnout se na jakýmkoliv plánu by asi prošlo v klidu. Navíc se tu ukážou tak tři vteřiny jednou za dva dny, takže by naše parta musela mít fakt kurevskou smůlu, aby tady prodivál viděl něco důležitého. Další zajímavá věc je, že lidi tady Gringů dost to slavujou. Dokonce ho nosejí na rukou, když vystoupí z auta. I když je fakt, že bandu nadšenců si najde snad každý radikál. Takže zpátky k Blokovi. Ten prochází Temnýma chodbama s lucerničkou, kterou dostal a za chvilku narazí na malého krabíka, který, jak se brzo ukáže, má kolem spoustu kamarádů. Vok před ním ustoupí až k podezřelí díře, ze z zvef. A tak náš skamandr zahájí jedinou strategii, která by v podobné situaci mohla dávat smysl. Krabí. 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 Ta zafunguje dobře na menší krabíky, ale když dojde za bráchou, tak se ukáže, že dole je mnohem větší krabík, který nahoru nevidí a tak na to logicky nemůže skočit. Naštěstí ho rozptýlí jiný vězeň, který ho taky okamžitě sežere. Mlok teda zatroubí na pomoc, což je trochu zvláštní strategie, vzhledem k tomu, že před chvilkou se ten obří krab v díře zorientoval podle zvuku, ale na tohle zavolání přijde jenom větvík a hrabák, který jsou sice v klecích, ale dveřník už mezi tím stihnul usnout a větví umí otvírat zámky, takže pro ně není problém vydat se za mlokem i s jeho hulkou. I když teda dveřníka samozřejmě zbudí a ten za něma vyrazí, jinak by to nebylo žádný drámo, že jo? Mlok s tézem mezi tím dál dělají... A jako, hej, možná už to bylo v South Parku, ale je fakt osvěžující mít ve filmu jménem Kouzelná zvířata nějaký kouzelný zvířata a nejenom bandu debilů. Každopádně jejich napodobování chůze krabu se dojebe, když Tézeus na jednoho šlápne a objeví se ten obří krab. Ale v tu chvíli doběhne větví s rabákem a brumbálovou kravatou, ze který se vyklube přenášedlo, který sice podle Wikipedie funguje, takže prostě přenese toho, kdo na něj jako první hrábne, nebo funguje pro určitý počet lidí, co na něj musí hrábnout. Ale hej, tohle je prostě brumbálovo speciální přenášedlo, který se přenese jenom, když na něj hrábne hrabák, dva a jedna větev nebo něco podobného. V takovéhle maličkosti mi ten film ani nemusí vysvětlovat. Můj mozek už transcendoval do jiný dimenze a píše scénář za lidi, kteří ho měli napsat pro tenhle film. Jo a ten žalářník, co žral červy, tu chcípnu. A je to kurva vtipný a kul, že tu chcípnu mimochodem, protože prostě dělá žalářníka na zlém místě a nemá zub. Prostě kurvání neskoušejte si na chvilku myslet, že by na tom mohlo být něco špatně. Stejně jako na tom, že tu pár vězňů sežral ten obří krab. Jako víte, jak děsivý věci museli udělat, když byli zavřeny na takhle strašném místě? Jo dobře, možná tu byl zavřený i Tézeus, který nic neudělal. Ale nad tím kurva vůbec nepřemýšlejte. Mlok Tézeus brumbal všemi tou prdele, takže vydržte hubu a užívejte si tuhle rodinnou zábavu, jo? My se teda přesouváme za Lali a Kovalským. Ty jsou na slavnostní večeři, kam právě přichází Grindelwald weenie Kovalsky se snaží upoutat její pozornost, ale asi je na to moc malá svině a tak se mu to nedaří. Na tuhle akcičku po chvilce dorazí i Credence, který evidentně neuspěl a tak Grindy pošle Queenie, aby ho utěšila. Lali si mezi tím všimne podezřelýho poháru a vyrazí do akce. Jacob si pro změnu všimne, že Grindelwald blbě čumí a vyrazí do akce taky. Což teda je v zásadě k hovnu, protože Lali stihne odstřelit víno na dveře ještě než Jacob začne konat, nicméně Gigačet Kovalsky hned potom vytáhne svoji absolutně zbytečnou hůlku, namíří ji na Grindelwalda a řekne mu, aby nechal Kvíny jít. Lali to využije, aby nad ním vytvořila bouři, která jakoby vycházela z jeho hůlky a všichni začnou odcházet. Co to kurva je? Proč hromada kouzelníků nikdy nic neudělá, když se uprostřed nich začne kouzlit nějak, takže by je to mohlo ohrozit? Jedno totalu totalusa bylo by poprdeli, ne? Pokud se dovnitř naženou ženou čarofízlové, ale dali udělá most ze svojí knihy a pak se uprostřed něj přemístí s Kovalským a všichni jsou teda v Bradavicích, kde Tezus řekne, že... Albu si promiň, ale nejsme tam, kde jsme začali. A to je kurva fakt dobrý postřeh, kámo. Ten film trvá už hodinu a 20 minut. To znamená, že je za půlkou. Vlastně za chvilku jdeme do finále. A za celou tu dobu jsme stihli doslova jenom omilostnit Grindelwalda a nechat ho kandidovat na nejhlavnějšího hlavouna. A víte, co je ještě lepší? Tohle je třetí díl kouzelnických tady zvířat. A kdybyste neviděli ty první dva, tak vám to nejspíš dává větší smysl, protože byste neviděli, jak Grindelwald dělá všechny ty zločiny, podle kterých se mimochodem druhý díl kurva jmenuje. Takže by i zápletka s jeho kandidaturou dávala podstatně větší smysl, kdyby byl takový jako skrytý radikál. Možná si říkáte, ale co ty postavy a jejich bohatá historie? Tak třeba Yusuf Kama slavně našel svoji ségru, v minulém dílu, že jo? Ale byla mu vymazaná paměť, takže kdyby to od začátku byl prostě Brumbálův člověk, co špehuje na Grindelwalda, bylo by to úplně to samý a dá si to vysvětlit během tří sekund. O, a co Kovalsky a Kvíny? Ano, to by byla obří ztráta nebejt toho, že fakt, že Kvíny se přidala ke Grindelwaldovi nedává vůbec žádný kurva smysl a Kovalsky celý tenhle film vlastně vůbec nic neudělá, takže tu nemusí bejt. K čemu jako byl na té večeři? Lety by evidentně zvládla zastavit atentát bez něj a pak by se prostě přenesla. V čem je kurva problém? A Queenie je celý film Grindelwaldovi taky úplně k hovnu. Stejně jako je k hovnu Credence, který možná zautočil na Brumbála, ale oba si jenom chvíli představovali, jak spolu bojují a pak šli kurva domů. Absolutní zbytečnost všeho a všech v tomhle filmu je tak neuvěřitelně do očí bíjící, že i ten pověstný automat na kondomy ve Vatikánu je užitečnější než cokoliv, co zatím bylo v tomhle filmu. Jediný člověk, co nějakým způsobem posunul plány našich hrdinů v tomhle filmu, je kurva Banty, která dokázala velkolepý čin koupě kufrů. Wow. Každopádně Brumbal ve vzduchu vymodeluje krásnou mapu Butánu, protože se chce předvádět. Nevážně, Jenom u nich chvíli stojí a všem řekne, že se tam budou konat volby a pak to zase smaže. Ale chápu, mapa je to pěkná. Pak se všichni jdou na večeřet k Abroforcovi, který mezi tím čilí s čilinem a Banty. Všichni se teda nažerou a čilinu toho dost přilne k Jacobovi. Mlak si všimne vzkazu na zrcadle, který říká chcí domů a toho zavede nahoru za Brumbálama. Oh shit! teď mi to došlo. Oni jsou celý film dva. To vysvětluje, proč je ten plán dvojnásobně debilní než normálně. Tam samozřejmě zjistíme, že Everforce je táta kredence, který ho si udělal, zatímco Albus chodil s Grindelwaldem, ale tu holku poslali pryč, protože asi nechtěli, aby měla manžela z tak váženýho rodu, jako jsou Brumbálové nebo něco podobného. Kdo má kurva chápat doslova jakoukoliv osobu v tomhle filmu, taky se dozvíme, že Brumbálova ségra byla obskuriál a zabilo ji, když se šla dolů a našla albu Cyberforce a Grindevalda, jak si dále dávají trojku. Jakože spolu ve třech nějaká odražená kletba i zabila. Set. Grindelwald mezi tím na svém hradě oživuje mrtvýho čilina, aby ho zmanipuloval k tomu, že se mu při volbách pokloní, čímž dokáže, že má čistý srdce, a vůdce, něco, to je jedno. Bohužel během toho oživování ve vodě náhodně zahlídne druhýho čilina, což je doslova první užitečná informace, kterou tímhle způsobem získal. To vede k rychlému sešikanování kredence, ale dohromady nic podstatného. Každopádně Grindelwald teď teda asi tuší, že by mohl při volbách mít nějaký problémy. Naštěstí Brumbálové mají na tohle připravený plán. Čelin samozřejmě putuje v mlokově kufru a Banty nechala udělat další stejný kufry. Každý si teda náhodně jeden vezme a Grindelwald by musel mít kurva štěstí, aby chytil toho správného. Wow, brilantní samozřejmě nejspíš by se mohli prostě přenést rovnou kurva do backstage voleb v ten pravý moment i s Chilinem, ale Tohle je taky cool. Samozřejmě můžete namítnout, že se tam nejde přenést, ale nemám dojem, že by to film kdykoliv řekl. Navíc přenášení na košťatech, těsně vedle, nebo aspoň z košťaty a následný přiletění na daný místo je taky věc, kterou bych možná využíval častějš, když mi jde o to, abych rychle něco někam přepravil. Ale to je dohromady jedno. Naše hrdinové se teda objeví na různých místech ve městě a míří prostě nahoru nahoru. Brumbal se od dělí od Kovalského, ale předem mu řekne: Ať je v klidu, protože v jeho kufru čili není. Tezou slety narazí na hromadu nesmrtě jedů, se kterými si epicky zabojují, no ne až tak epicky, ale celku fajn. A pak je zezadu překvapí další parta a oni musí kufry odevzdat. Mlok taky narazí na páreček hajzlu, ale Kovalský je knockoutuje a pak se dá na útěk, při kterým zahodí kufr. No a jak se v ten moment ukáže, v kufrech není hovno, ale překvapení. Každým trochu jiný, ale ani jedno není zrovna příjemný pro lidi, kteří to otevřou. Brumball mezi tím najde svého bráchu, který se sem evidentně dostal tajně. Proč o tom ostatní nemohli vědět, je kurva evidentně taky tajný, ale komu na tom záleží. Prostě jejich úkol je zachránit kredence. Queenie si mezi tím najde Jacoba a chce mu namluvit, že už ho nemiluje, ale kurva, kdo by dokázal nemilovat tohle týpka. Takže oba se tak nějak dobří a pak je hádám zajme tady na Jolie, protože to je jedno, prostě je zajímé, nemůžou přece všichni jenom hledat lidisku frama, že jo? Mlok je mezi tím už skoro u cíle, který je evidentně pod jakousi ochranou, takže při nejhorším se mohli přemístit aspoň sem k tomu mostu, ale to je jedno. Hned za ochranou čeká schopčácká asistentka, která chce Mloka zavést dovnitř nějakým tajným vchodem, ale Mlok nechce, protože čichá nějakou zmrďárnu a tak se mu kufr pokusí vzít násilím, což by jí asi nevyšlo, nebej to, že Mloka někdo ze zadu knockoutuje o chvilku později. Letý s Tezeusem mezi tím čekají a za chvíli se objeví Jusuf s srandou dů, který krokoutuje. Wow, takže jestli se nepletu, jestli jsou mé výpočty správné, počet užitečných informací nebo věcí, který Yusuf jako špech udělal, je nula protože to, že si Grindelwald oživil svého Čilina, Brumbal nějak vydedukoval. Epicky zbytečná dělová linka, stejně jako všechny ostatní. Nahoře mezi tím začínají volby a Rigley Chilin se samozřejmě Grindelwaldovi pokloní. To vede k obřímu jásání všech zúčastněných a okamžitýmu vítězství ve volbách. Nebo to tak aspoň působí, protože všichni kouzelníci začnou Grindelwaldovi okamžitě provolávat slávu a vystřelovat jeho znaky do nebe. Grindelwald si pak z davu vytáhne Jacoba, ohlásí, že tohle je ten mamrt, co se ho pokusil zabít, a navíc se chce množit s čarodějkou, což je špatný, a sešle na něj Krúcil. Ano, v skutku čin hodný někoho, kdo má čisté srdce. Použít zapovězenou kletbu hnedka po tom, co jste zvolený. Pak ohlásí, že válka smudly začíná a všichni dál skákají radostí. Mhm. Najednou z Davu vyrazí kredenc a rozmázne Grindelwaldovi na popel. Pak všemoznámí, že Grindelwald lže, čilin je mrtvej a sám začne umírat. Mlok se přidá k tomuhle tvrzení a řekne, že tu noc se narodili dva čilinové, což Grindelwald samozřejmě popírá, ale naštěstí z Davu najednou vyleze Banty, která ve skutečnosti měla ten pravý kufr. Mlok teda vytáhne koníka, druhý čili mezi tím okázal chcípne, aby všem ukázal, že je fake, Možná ho Grindelwald měl živit tak o hodinku později, tohle bylo dostatěsno. A první čilin teda zamíří do Davu a tam se pokloní Jacobovi, ne, dělám si prdel, to by dávalo moc dobrý smysl. Dát důvod jeho přítomnosti v tomhle filmu a navíc i důvod k tomu, aby kouzelníci přestali nesnášet mudly úplně jedním šmahem, jedním rychlým tahem, eh, to je na Rowlingovou kurva přehnaně chytrý, že jo. Pokloní se samozřejmě Brumbálovi, ale ten ho pošle do prdele, protože on bude nejhlavnější hlavou než za pár let. Takže Čelin si musí najít někoho jiného a tím někým je paní Santusová, nebo jak se kurva jmenuje. Fakt, že pro koníka není ani na na druhém místě Grindelwalda nasretak, tak, až po Kridencovi pošle Avada Kedavru. Ve stejný moment ale pošlou oba Brumbálové nějaký protikouzla, paprsky se střetnou a to vede ke zničení krevního paktu. Ah, takže teď už jasně víme, co dokáže tohle kouzlo jako jediný zničit. Je to ta jediná věc, mocnější než všechny kouzla tohle fiktivního světa děravý scénář. Grindelwald s Brumbálem teda začnou bojovat v nějakým divnou prostředí a samozřejmě se musí propojit paprsky z jejich hůlek a tak dál. A najednou tam ta posraná flaška zase někde pluje, protože proč by kurva ne? ale pak se definitivně zničí a všechno se tak nějak vrátí do normálu. Celý svět teď provolává slávu Santosový, protože proč by kurva ne, že jo? Má vůbec cenu, aby tu někdo volil? Neznamená náhodou entuziasmus, se kterým všichni provolávali slávu Grindelwaldovi a válce proti mudlu že je celá kouzelnická společnost plná zasraných radikálů a že by bylo fajn něco s tím dělat, ne, pohoda, prostě koník něco řekne a všichni konají na základě toho, pohodička, Žádný větší problém tu není, ani omylem, kouzelný svět je magický a v pořádku, OK, Grindelwald si pak kolem sebe udělá bublinu, chvíli mele hovná, pak se přenese pryč, což by naznačovalo, že celou tu dobu se teda mohli přenést naši hrdinové přímo sem, nebo někam hodně blízko třeba na košťatech. Ale proč řešit maličkosti? Eberforce mezi tím říká umírajícímu kredencovi, aby šel domů, ale pak mu dojde, že ten už sám nikam nedojde a podepře ho. My se teda přesouváme do New Yorku a nejspíš i dopředu v čase, ale nemám sílu na to zkoumat okolik. Queenie s Kowalským mají totiž mít svatbu poměry se evidentně změnili, protože to předtím nemohli. Dokonce, nevím, jestli to pamatujete, ale to byl ten hlavní důvod, proč se Queenie přidala ke Grindelwaldovi. Nevím, zní to divně, Grindelwald chtěl zotročit mudly, ale nevím, prostě asi boomer humor od Rowlingovi, jakože mít otroka manžele manželé vlastně to samý nebo tak něco. Uh, Mlok si jde ven proslov, najednou se objeví Týna. jí řekne, že si udělala něco s vlasama, ona řekne, že jenom na dnešek, což je dost divná konverzace. Na to, že před chvílí jsme viděli její fotku s tímhle konkrétním účastem sem jsem v mlokově kufru a je neuvěřitelný, jak nekonzistentní je tenhle film i v těch nejmenších momentech prostě. Všichni kolem mloka nakonec zajdou dovnitř, ale náš hrdina si naproti všimne tajemný postavy, přijde teda silnici, aniž by za sebou zanechali jedinou stopu, protože hej, digitální sníh něco stojí a na takovýchhle detaily už nezbyly prachy, a samozřejmě jako si mohli vybrat jakýkoliv roční období, Nikoho by to nezajímalo, ale proč nepřidat na úplný závěr prostě třeba 10 posraných chyb, který symbolizují, jak líná sračka je tenhle ten film od jeho samého začátku. Hm? A ta tajemná, utajená postava je samozřejmě Brumbal, který ale na svatbu nejde a jenom potřebuje ještě rychle říct pár rádoby osudových sraček. No a tím to konečně všechno končí a já musím dodat jenom poslední věc. Všechny ty píčoviny ani nejsou hlavní problém. Nejhorší je, že vždycky, když jsem se snažil kouknout na tohle veledilo doma, tak mě rozptilovala i bílá zeď. Protože tenhle film je prostě taková skurvená nuda, že vám začne připadat lákavý zabodnout si do oka vidličku, protože by to asi bylo příjemnější. Tak se mějte a čus.